častému střídání moudrých vlád, díky morálnímu příkladu stran a novoročním projevům prezidenta republiky, dospěli nyní naši občané k vysokému stupni vyspělosti. Pracující, dělníci a úředníci konečně pochopili, že pracovitost je základem sociálního blahobytu a jedinou cestou vedoucí z krize. Pustí nás dovnitř, chceme pracovat, chceme večerci pracovat, šest čas! Své práce jsem jako ztracený, nemohu žít bez práce. Pomozme tému zemi! Pojďme pěšky, ušetříme tak čas. Lze tedy říci, že dvě velké pohromy, které po dlouhá léta sužovaly italské hospodářství, absenterství a vedlejší pracovní poměry, byly s konečnou platností zdopány. A jdeme pracovat, my v práci spíme, bdíme, v práci má každý rád. My jdem a jdem. Rychle! Promiňte, kam chodíte do druhého zaměstnání? Na hlavní? Já taky, ale svezli jste mě, protože já jsem si dneska ráno nevzal auto. Hrát. Ale ano, jenom že já mám ty vedlejšáky tři, víte? Tři? Promiňte, jsem slepý. Zpíváme, kladáme, pospíváme. Zpíváme, kladáme, Inspektor všech inspektorů.
Prosím. Co? Cože? Ne, není tady, má nějakou práci nahoře, u ředitele. Promiňte chviličku, ano. Prosím. Dobrý den. Slečna Silvániová je na jednání. Vyřídím, spolehněte se. Ano, ano. Přijdu hned, jsem na záchodě. Čau. Čau. Nazdar, lidičky. Takže, co to potřebujete? Papír extra strong a dvojbarevnou pásku do stroje. Výborně, přeju vám, ať vám to nepod ruky, vzůru do práce. Kolegové, saci pod sebe pro kolegy, skočím do papírnictví, abych urychlil proces. První? Ano, první. Já potřebuji do pátého. Pátý?
Píšte si fantoci. Pěkně vítám, srdečno Silvániová. Jak se vám vedlo? Jak jste se měla nahoře v tom soláru? Ani mi nemluvte, fantoci, stálo to za pendrek. Slunce chvíli vyšlo, chvíli zašlo. To je mi líto. Vy se máte, fantoci, celý den si tu hačáte v chládku. No, jsem tu... Slečno... Slečno Silvániová, už celý rok se vám chystám něco říct. Možná, že jste si toho nevšimla, ale já tohle všechno, no to všechno dělám pro vás, víte. Jen pro vás. Pro vás. Nože, výborně, správně. Zítra zase tak, fantocíno. Tak tedy, takže zítra zase tak, zvládnu to. A teď se kliďte, fantoci, protože páchnete. Hnusné, smrdí potem. No tak táhně se umít, zaváhá. Běž, ať už si v umývárně smraďochu jeden mazej. Já jsem mají každý den. To protože jít z mého původu má plebejský metabolismus. Dobré, jako to rozhodí. A nezapomeňte na bidet. Kdo má víc zde? Fantoci! Prosím, tady je byt Fantociový, kdo volá? Hugo, co je? Co se ti stalo? Maličko, Spino, nemusíš se bát, já tady musím zůstat o chviličku déle. Dobře, tak se pak zastav pro Mariangelu v práci. Jo, zastavím, zajdu pro ní. Ale ne teď, už jsem ti přece říkal, že se odsud nemůžu hnout. Jsem absentér. Ahoj, tati. Jasně, pojď. Dobrý den. Promiňte? Ano. Přejete si? Já jsem přišel... Tak vy taky. No tohle už přestává všecko. Tohle není na prodej, to je prodavačka, to není opice. Co to melete, blázne? To je moje holčička. To není žádná kočička. To je prodavačka. A to je moje kočička, ne, to je moje holčička, moje dceruška. Mariangelo, běž se převlíc, už je sedm. Promiňte, nerad bych vířil hladinu, ale nevím, jestli vás napadá, že s mojí dcerou jednáte jako by to byla nějaká opice. No dobrá, je to váš názor. Naschledanou. Mariangelo, miláčku, pojď. Taťka ti ho tu dostane. Už jsem se poptával po jiném zaměstnání, protože tohle to není místo pro tebe. Hej, co to děláte? Netvařte se tak nevinně. Vezměte si tu svoji. Ale proč to? Jak to? Víte, no, je tu jistá podoba, že? Takže tady je. Promiňte, tohle to je samozřejmě takhle. Jo, taťka si zažartoval. Jdeme. Už jdu, už Pino, zapomněl jsem si klíč. Jsou už pakety s nějakem na stole, co? Ne, ještě ne. A já se na ně tak těšil, co? Počkej, Hugo. A na co? Hugo, počkej. Zapomněl jsi, co je dneska za den? Co je za den? Ne. Jsou tady všichni. No dobře. Vezmeme to zlehka. Kde je Mariangela? A tady je. Poslouchejte, dávejte pozor. Vidíte, se zabarikádujete na toaletě. Vyjdete ven na smluvené znamení, jak zní. Houkání se vypadne. Ne, Pino, houkání síčka. Ano, je to jasný? Dobře, síčka. Já jdu. Vejmeme noce. Co je? Buď opatrný. Pino, nepřeháněj, už jsem v životě zažil horší věci. Mariangelo, dej taťkovi pusu. A počkej, ne, nejsem připravený na líbání. Jděte. Prcháme. Síček, pamatuj síček. Ha.
Dobrý večer. Vítám vás, to jsou k nám hosti. Jednalo se o strašlivou domovní schůzi nájemníků, která se konala s nelítostnou pravidelností střídavě v bytech všech obyvatel domu. Prezidente, tady máme hromady, jsme zvolili vás. Mně? Opravdu? Nepohlašuji schůze za zahájenou. Jděte, zdráhejte se, sláva Orešel, a vy si koukejte, slu mi tu svoj dál. V jednom, Na počátku nadcházejícího léta došlo k významné události. Tak významné, že zaměstnanci projednou zapomněli na všechna svá vedlejší zaměstnání a skutečně se sešli u práce v kanceláři. Pojďte, bych neřekla, že to uhádnu. Zdá se mi, že to bylo v seriálu Dancing Days. Ona je hlavní výhra tohoto týdne. Prosím, je to obytný přívěs. Tady prosím. To je klika, to je klika z prdě. To nesmíte tvrdět. Soudíte, že trpím problémy s partnery? Ne, oni v nejmenším. Přála byste si někoho pozdravit? Ráda bych poslala pozdrav svým kolegům, kteří mě v té chvíli sledují a kterým achtíky vděčím za ten úžasný nápad zúčastnit se soutěže historii z televizní seriál. Dobrý den. Dobrý den. Výhra slečny Silvániové rozpoutala organizační horečku v mozkových závitech účetního Filiniho, který v zápětí navrhl uspořádat dovolenou v karavanech, každý za sebe ve svém přívěsu. Fantoci a Filini se rozhodli opatřit si přívěs ve strašlivém labirintu místního autobazaru. A navíc se oba dva, pouhou neblahou shodou okolností, rozhodli pro stejný den, stejnou hodinu a stejný model. Osudného rána ve chvíli odjezdu se na předem domluveném místě před bytem slečny Silvániové dostavili v tomto pořadí. Účetní Kolci a Mugíny společně, aby ušetřili za pohonné hmoty a přesto si každý z nich zachoval jisté soukromí. Slečna Silvániová, blahopřejeme. Galbo bez nejmenší známky studu vydával za karavan starou sanitku Milosrdných bratří, kterou si pronajal od bezostyšného přítele saniťáka a jako příhodný doprovod hodný útrap cesty si zvolil jednu známou prostitutku z Bady, jež byla zvána Komtesa pro své nesporně aristokratické způsoby. V zápětí dorazil Filini, který vyřešil problém pojízdného obydlí pomocí obrněného transportéru značky El Alamein, pozůstatku to druhé světové války. Tak jsem zde. Dobrý den. Doufám, že jsme tu všichni. Chybí jediný Fantoci. Sakra práce, jako obvykle. Fantoci. Volej nás, Ugo. Nastartuj. Jede taky? No, jak chceš. No. Tak jedeme. Bože, milosrdný, chraň nás před uštrutím. Skvěle, už jsme tu všichni, takže kupředu nahoďte motory, všichni pěkně za mnou. Sláva! Kam chceš jít? Kam bych asi šel? Jdu je pozdravit, ne? Do
Dobrý den, slečno Silvániová. Přišel jsem vás pozdravit, zároveň jsem si dovolil malý dáreček. Je to svatý Krištof, ochránce poutníků. Dá se připevnit na kapotu, je to svatý patron všech karavanistů. Promiňte, vy to neotevřete? Hugo, chci ti připomenout, že jsem tady i já, tvoje manželka. Chudinka, chtěla jet taky, protože těsně žárlí na nás dva. Proč to dělá? Protože víte, žárlí na mě, protože já a vy... Na vás? Ha! Promiňte, ale to už může rovnou žálit na chrousta. Cože? Já jsem hmyz? Až se všichni seřadíme do útvaru, dáme znamení k odjezdu s tiskem klaxonu. Klaxon Silvániovi. Kalbonio Sirena. Klaxon Kolcio Amidiniho. Klaxon Fantocio. Klaxon Filiniho. Jestli nám odpoví, letíme do vzduchu. Doufám, že neodpoví. Jak to jim půjde, předjedu celou řadu, předjedu. Poněkud trapné příhodě předjela do čela slečna Silvániová, aby tak zabránila dalším kolizím. Co se stalo? Bez pochyby jsme byli zablokováni fekálním vozidlem. Co si přejete? Vy chcete svést? Pojďte, pojďte honem. Jedeme. Co to dělá? Šílí snad. Proč to? Jaké pak proč to? Co pak nevidíš tohle si nasadit do auta? Hrůza, taková mladička, dívenka, tedy mladá, taková neskušená, nevinná, a vezme si do auta nějakého lumpa. Už jsem tě žádala, Hugo, abys tolik nedbala o blaho té ženské. Alespoň jsem li tu já. Promiň. No. Ostatně nezdá se mi, že by ten mladík působil nějak odpudivě. No tak jak teda působí? No, myslím, že je to sympatický a poetický světopis. Tady Franko říká, že nás vezme na jedno místo prostě fantastické, o kterém ví jenom on, a kam nepřijde živá duše. Nádherný koutek, já zbožňuju divokou přírodu. Za ten hraj na zemi vděčíme Frankínovi, který ho Frankín. Nás objevil. Frankíno! Už mu říká Frankíno. Pojď sem, pojď. Frankíno. Teď ti představím všechny svoje přátelé. Frankíno, to zůstane s námi. Zajisté, má svůj spacipitel. Spacipitel. Nápad má!
vám. Budeme rožnit ryby. Dneska večer budete všichni mými hosty. Muští se postarají o rybičky a my děvčata budeme kochtět. Bravo, slečko Silvániová, úžasný nápad. Já všechno zorganizuji. Pane účetní Fantoci, my dva se postaráme o základní surovinu. Tamhle dole je les. Vezměte pruty a sítě. Zavolám Kalboniho. Na ryby! Účetní Kalboni! Účetní Kalboni! Jdeme lovit ryby! Kde mám lovit? Tamhle na mužku. Máte pořádný prut? Jestli já mám prut, já mám klacek. A jsem na plné práci. Mimochodem, až příště uvidíte, že se na střeše otáčí červené světlo, znamená to, že poskytuju první pomoc a nechci být vyrušován. Žádám o prominutí, moc se omlouvám. Účetní Fantoci, vzhůru vstávat, snad se tady nebudete válet. A jdeme pracovat. No, tak si to tak neberte, to se stává. Mé práci má každý rád. Raz, raz, dva, dva, tři, teď. Pane účetní Doni, co se stalo? Já mám rybu. Ale to je... Chytil jste mou rybu, mou kořist. Tahejte, tahejte. Chlapci, jak vám jde ten zázračný rybolov? Dobře, dobře, už jsme jich chytili 8. Všechny jedna jako druhá, pěkně vypasené. Ne, 9. Šiuvaj, to je hnusárna. To jsou přece potkani. Jistě, tady, promiňte, pane účetní, měl jsem hned určitě... Vy jste odporná čuďata, proč nejdete na širé moře, prasáci? Právě, a vezmete si loďku, ne? No, udělejme jednu věc, vyhoďte odsud ty hlodavce. Jaké hlodavce, prosím vás, pane Fantoci, tohle mi neříkejte. Jako je ryba kladivoun a ryba pilon, tak je ryba myšoun. Někomu chutnají, někomu ne, to je mimo diskusi. Ovšem na každý pád takový grilovaný myšounek, to je lahůdka. Ale krysa... Prosím, rád vyhovím, hodíme ten boží dar zpět do moře, tak spokojen. Pane účetní, pojďte sem, ale rychle, protože tady to začíná být velice dost nebezpečný. Už k vám chvátám, jen zapojím alarm. Ale ten motor, ještě máme, zachránil se. Správně, jste patrán. Ale mám strach, že tam poněkud nabral vlhkost, že bude mokrý. Mohl byste ho nastartovat, ať vyzkouší. Jistě rád, já ten motor, ten motor, ten aparát, ta konstrukce, vypněte to. Ano, už je vypnutý. A co? Stejně tam nic nebylo. Tady musí být velryba ve značném stupni rozkladu. Je velryba. Co? 7? Naraz? Jednou ranou? Co? Aspoň ty ryby očistíte, mistře. Mořský jelec, ten člověk vůbec nemá fantazii. Mám dotaz. Promiňte, je živý. Kdo ho praští? Vy. Tak já? Kdože? No, to je osud. Troubo, ty se necháš chytit od toho. Odpust. Já nechtěl. Jak bys byl trouba? Ať žijem na zdraví. Vy nepijete. Kdyby to zůstalo na těch letvou, tak bychom popali potkany. Jako při obležení Stalingradu. Jedna sklenička pro dva. Milostivá. Já nepiju. Ještě štěstí, že se o rybičky postaral náš kluk Franky, no. A teď provoláme. Hurá pro našeho Franky. Hurá! Hurá! Tak, přátelé, existuje jen jeden způsob, jak takový večer důstojně završit. Všichni na nás vstát, hop s oděvů, s frýz a vykoupeme se nazí. To je prýma. A kdo začíná? Když se budete koupat, vy taky a budu taky. Taky? Vy, no. Jistě? No, promiň, ty jsi moje manželka. Manželka zasraného maloměšťa. No tak počkat. Co si to...
co si to dovolujete, pane... Promiňte. Ty se můžeš koupat nahej, co? Ale, no to přece, to je úplně něco jiného, protože ona je moje žena, protože já k ní mám určité závazky. Já znám dobře, jak to končí, nemravo. Co ty znáš, co ty znáš? Houby, víš, v jakém světě žiješ. A víš proč? Postrádáš vliv kultury. Moje řeč. No to snad ne, Franky, no já mám maturitní diplom. Takže jsi vzdělal. No rozhodně jsem účetní. Tak dobře, vyzkouším. Co? Takže? Kultura, literatura, přírodospit, historie. Tak mám tři možnosti, ne? Musím si vybrat ne ze čtyř oblasti, tak snad dějiny. A... Ne, to je záchod, ne. No, prosím. Co je třeba prostata? Cože? To vím, to je tedy prostata. To je velice snadné, takže řekl bych obecně prostě prostata. Tahle ta vaše, co máte tady pod tímto. Chtěl jsem říci, že je to pozice, v níž se žena vydává obdivu samečku. Já vím, vzpomínám si, je to sladký krém. Dělávala ho maminka. Tedy prostata se dělá z borůvek, brusinek, z rybízu. A vím to, je to římský imperátor, byzantský vůdce kacířů Giuliano la Prostata. Taky buď. To je snadné, takže říkal jste kibuc, že směšně snadné, tak tedy kibuc je výraz typický pro nářečí v oblasti Albero Bello, který používají venkomanky, když někdo tluče na vrata, když mlátí na vrata, jako hrubián. A teď ty ženský celé v černém na něj křičí kibuc v tamnějším nářečí. Už ti došlo, jaký jsi kretén. Ugo, já se půjdu vykoupat. Pan Toci prožil nejhorších 10 minut svého života. Pak se najednou, jak se někdy stává, když hloubka neštěstí dosáhne dna, zvrátila situace v jeho prospěch. Obě jsme zamilované do jednoho muže. Je to tak? Připustme to. A co z toho? Chtěla jsem vám jen říci, že jste zvítězila, slečno Silvániová. Dnes večer jsem si uvědomila... Že už nemám věk na to, abych bojovala. Nechám vám ho. Užijte ho ve zdraví. Nepotřebuji vaše svolení a i vaši šlechetnou oběť. Vezmu si ho hned, kdy budu chtít. Dnes v noci. Jsem. Co tu chcete? To neumíte zaklepat? Snad si mě čekala. Jsem tady, ber. No, vezmi si já mě. Já tě spíš vezmu pro jistotu přes hlavu. Reči dvakrát než jednou. Ven z mého karavanu! Promiňte, ale nač celá ta komedie? Moje manželka s tím taky souhlasí. Podívej, já jsem to všechno slyšel. Říkala, že se mě zdá kvůli tobě. Vy jste sice všechno slyšel, Fantoci, ale nic vám nedošlo. To vás nikdy nenapadlo, že nejste jediný, koho se může vzdát. Počkat, o kom jste mluvili? A už to všechno chápu. Dobrou noc, hezky zpěte. Dobrou noc. Papa. Ahoj. Jaká byla voda? Studená. Ty jsi ho milovala? Sama nevím. Ráda bych aspoň jednou v životě poznala, co to je. Takže to nebyla láska? Já nevím, Ugo, to jsem ti řekla. No to slyším, že to nevíš, ale kdyby se tě někdo tak jen tak ze zvědavosti zeptal, kdo byl, teda kdo je, kterého muže si v životě
milovala nejvíc ze všeho? Pino, promiň mi, ale pověz mi, co vlastně cítíš ke mně, co? Uko, já k tobě cítím jedině... Já vím, cítíš ke mně jedině trochu něhy. Ne, Uko, jen trochu lítosti. Co? Lítosti říkáš? Kromě manželské krize, kromě frustrace z věku a nesplněných přání, čekali na manžele Fantociovi další tvrdé a nečekané zkoušky. Takže to mám 18. Ahoj, Pino! No co se děje, ty jsi ještě takhle, teď už je půl devátý. Já mám hlad jako šakal, měj slitování, jsem udřenej, celý den jsem makal. No tak, Pino, co jsem zase řekl? Vždyť jsem se jen zmínil, že mám hlad. To není kvůli tobě. To je kvůli Mariangele. No jo. Zastavil se jí cyklus. Tak se jí rozbilo kolo, co s toho budeme dělat? Už ho tragedii. Nemá. Ukradli jí ho do pytle, kolikrát jsem mi říkal, ať se na něj dává, že cyklus. Nedostala menstruaci. Co to meleš? Jak to? Jak ne? Menstruaci. No promiň mi, to snad také Mariangela tam to... Ale Uko, je to děvče jako všechna jiná děvčata. No, jako všechna, jak si skoro, jak... Vidíš tady ten barevný kroužek? Kde? Tady ten, znamená, že Mariangela čeká děťátko. Čeká děťátko, zrovna teď je půl devátý, já mám hlad jako vlk. Uko, je těhotná! Tak je těhotná, tak na mě... Kdo z nás je těhotný? Kdo? Ubožátko, nechtěla mi to prozradit. Sedí tam, zavřela se v pokoji, má s tebe takovou hrůzu, víš? Uko! Jen se neboj, Pino. No tak, Pino, prosím tě, ty přece víš, že jsem otec rozumný a moderní. A proto chci celé situaci čelit sám s veškerým pochopením a decentně, tak domluveno, pustíš mě tam něco modného, ne? Nože? Kdo to byl? Chci vědět, kdo to je hluk! Já tě zabiju, ty dětko! Zneuctila snad! Já tě zničím, tebe! I plod tvého díku! Přestaň, Uko! Bože, ty moje umová holčičko! To nic nejde moje častě, dětko! Licha? Hlavně, když si otec rozumí a veskrze moderní. Teprve v 11 hodin Mariangela pod tlakem přiznala, že svůdcem je její kolega z pošty jakýsi Bataki Loris. A oni se rozhodli, že ho vyhledají. Rovněž vymysleli geniální strategii, jež ho měla přimět k přiznání a postavit ho tváří v tvář nevyhnutelné odpovědnosti. Už jsem tak žhavej. A promiňte, čekal jsem jednu známou. Přejete si... Co? Jsme dva členové výboru na ochranu mladistvých. Jo, tak to máte spoustu prima zboží. Pojďte dál. Mě to hezbožičko moc zajímá. Udělejte si pohodlný, madam, odložte zbytečný hosty. Promiňte, Loris Bataki. Počkat, co to děláte? Rýbavý ruku. No dobře, tak, ale... Tak co ti mladiství? Jedná se o mladiství. Děláme takový průzkum. Týká se to jednoho z největších nebezpečí, které svět zná. Jde o svůdce. Tak to máte velikou kliku. Dostali jste se na špičku k nejlepšímu z nejlepších. Ale prosím, posaďte se. Sedněte si, madam, sedněte si. Kdyby existovala akademie svůdců, já bych byl jejím doživotním prezidentem. 6000 obětí, to je skoro počet obyvatel v Sant'Arcangelo di Romagna. To vám tedy blahopřeji. Vřelé díky. Ale ne, tohle, to je Robertek. Já jsem vybaven vším, co je vám líbo. Vezměte si ho a pobavte se. Co já s ním budu dělat? Víte, je tady trochu nepořádek, ale to víte, to už jinak nejde. Tohle je byt i pracovna zároveň. A teď se mě ptejte, odložte veškerý osty. Já se rád vyjadruji bez obalu, to nás může zblížit. A mohl byste mě prozradit? Ano. Co mám s tímhle dělat? To dáme tady madam, ať se pobaví. Ne, já si ho nechám. Dám ho semhle. Dobrá. Nože, byl byste tak laskav, pane, a řekl mi, kde pracujete. Já pracuju na poště, šéf oddělení balíku. Počkejte. Ano, tedy ano, já vím, snad byste to mohl vysvětlovat trochu vhodnějším způsobem. Mně se to líbí, ale... Tohle je skandál vůči mé manželce. Znáte slečnu Fantociovou? Mariangelu Fantociovou. Mariangela Fantociová. Fantoci. Jak je líbo? Fantosi. Fantoci? Ano, se rozumím, nejsem přece blbec.
Fantosi, hned se mrknu do kartotéky. Kde pak se nám toulá ta naše ovečka pěkná? A... Promiňte, prosím, nepamatuji si vaši profesi. Kde pracujete? Balíková pošta. Ano, dobře, děkuji, už jste mi to říkal. Tá, tady je, Fantosi Mariangela. Tady, tady, tady. Je to moje kolegyně, moje podřízená z pošty. A vy, že jste z výboru na ochranu zdraví mladiství? Vy, darebáci, vy jste spíš z výboru na ochranu ohrožených zvířat. Co je tohle? Tahle šereda? Počkat, má svůj půvab. Půvab? Ano. Jaký půvab? Je to prostě opice. Největší opice v Evropě. No, tak to ne. Já už si vzpomínám, no, to byla jedna z nejčistších satisfakcí. Byla to nešťastná sázka, vážně. Vsadil jsem se svými kamarády o milion. Když si to rozdám se šimpanzem. Je to Mariangela. Mariangela, tohle je orangután, jaká pak Mariangela. Tedy hned vám to podrobně vylíčí. Řekl jsem si pataky, to bude chtít tmu, protože za světla to s touhle nedokážeš. Co říkáte? Odvedl jsem si ji do skladu pytlů. Bylo dusno, venku zuřila bouře. Já ji svalil a bušel, co to dalo být nějak řízně, kam jsem se trefil? Ale stejně jsem se trefil neomylně, dal jsem se vést tou bestií. To je Mariangela. Ne, nesmysl, chtěl jsem říct moje holčička. Ale houbičky, mě vedl můj had, už jsem říkal, co je v balíku. Velký had. Je to kobra, roztáhne, žebrá, hop. Da. Vystrčí hlavičku a řádí jako jas. Madem to zná dobře, co? Zasáhni, prosím tě. Poslyšte, promiňte, pane. Jo, jen mluvte. Jenže já vás žádám, a to už podruhé, abyste se laskavě vyjadřoval slušněji před mojí manželkou. To proč? Protože moje žena není jaksi zvyklá na tyhle ty hadí přílohy. No taky na ně hned zvykneme. Ne, pojďte se ma poslouchejte. Chci se vám říct, že já a moje žena jsme totiž rodiče Mariangely. Opice? Ano, ano, tato osoba je moje manželka. Takže paninka je mami. No podívej, jak pěknou maminečku tu máme, co? Děvenko, hezučka, vy budete jedna z těch, co si moc málo užijou. Ale ještě jsem tu já se o vás postarám. No jaká pěkná maminka, kolik pak ti je, 49? 44. Teď si vás vezmu do péče já, uděláme takovou týdenní kůřičku, po které změníte i barvu vlasů. Stane se z vás blondýna, až s vámi budu hotovej. Prosím vás, podívejte. Víte, jak mi říkají? Říkají mi zbíječka na plný výkon. Zbíječka. Já vám paninku úplně přepracuju, uvidíte, jak se jí změní ksichtíček. A měl byste vědět, že tu mám celou kolekci pornografických časopisů se všema grifama. S pozicema, chápete? Říkám tomu křížová cesta. Projdu si s ní všechna zastavení, dokud nedosáhnem svýho cíle, co? Poslyšte, vy hulváte, ta zastavení si račte projít, se sestrou se projděte. Jistě. Se sestrou? Ano. Vy máte ještě sestru? Cože? Ale no tak přiveďte sestřičku sebou, ať dostane to srdce ráčí. Pomluvíme s dítěčkou pro mě, za mě i sestřičku. Uděláme z nich dvě blondýnky. Chcete vědět, co s váma provedu já, kterému říkají zbíječka? Víte, co s vámi udělám? Seberu paninku a její sestřičku a položím je sem vedle sebe. Dávejte pozor, co vám teď ukážu. A pak budu postupovat takhle je popadnu a strhnu všechny hadry. A rozumíte, to je klíčová chvíle. Strhat hadry a pak je nastavím takhle. Obě dvě, jednu sem, hle, a druhou tam. Hle. Ale no, spustíte dovolte. Mě zbíječku a pojďte sem. Panoc, pojďte starma a ochotně vás přeříznu vejchůl. Nemovíte se dobře, jen pojďte. Nejedu, zůstaňte tady. Chtějte si říct, já si vás pak zařadím. Ale mě poplatí, máte svou fotografii. Až bude tma, tak si půjčíme tu zřídničku. Já rád jsem tu zbíječku i vám, protože já jsem kluk jako puk, jsem zdravě živenej. Kde jsme to skončili? Odcházíme. Jsme v jiném stavu, chtěl jsem říct, Mariangela. Ty bys jí dal tomuhle bláznu? A teď zažijete, o čem jste celý život jen sněli vpřed. Neunavně vpřed. Ne, tomuhle ne. Víte, co vám povím, vážený pane? Nás ani zamák nezajímají vaše výkony. A ani vy sám osobně v nejlepší kondici. Jsem úžasnej! Aby zabránili nechtěnému mateřství, rozhodli se nešťastníci pro umělé přerušení těhotenství. Fantoci si sjednal schůzku s profesorem Marinim, gynekologem, kterého mu vřele doporučil hlídač aut známý z Bilian. Dobrý den, pane doktore, stojíte o kauf. Měl bych tu čerstvý jabl. Ne, a co takhle nemám dnešní zájem, srdíčko? Nemám zájem. No, opakuju, že o tenhle druh zboží nemám zájem. Helejte, doktore, berte, brzo nebudou. Naschledanou. Doktore, vy jste pošetilec, šlapete si kolem. Naschledanou. Krve všech typů a podskupy. Já už mám. Záruce, nenakažená. Můžu vám nabídnout. Podívejte se, doktore. Aby se dostal z obležení, zakoupil Fantoci to, co bylo k mání nejlevněji. 2 litry skalené moči vhodné k získání modré knížky.
Co já teď s tím? Vybrakoval své bankovní konto, protože mu bylo řečeno, že nemocnice potřebuje finanční injekce. Promiňte, prosím. 10 000. Tady prosím 10 000. Tady jsou, přinesl jsem si v obálce všechny svoje úspory. Promiňte, slečno, měl bych mít zkoušku s profesorem... 30 000. S profesorem Marinim. Dobře, 1, 2, 3. Pan profesor tu není, má dovolenou. Ale předtím jsem vám dal 10, teď 30, takže... No právě, musím je hned poslat profesorovi do Cortiny. Pošlu je telegraficky. Aha, pošlete mu je... Ostatně dostanu ještě dalších 500 lir na poštovné. Ah, správně, pardon, na to jsem nepomyslel. Takže vám dám 10 000 a vy mi vrátíte ty, co jste dala tam do spod. Nevrátíte mi to tak dobře, pardon, využil bych toho na otázku, tedy jestli jsme vyrovnáni, jen bych se zeptal, kdo pana profesora zastupuje. OK, doktor Giovanni Rava. A kde ho najdu? Nikde, stávkuje. Stávkuje? O co se jedná, naléhavý případ? Můj případ je zoufale naléhavý. 100 000. Zoufalejší být nemůže. Dobře. Za tuto sumu se Fantocito dozvěděl, že v případech mimořádně naléhavých odpovídá za gynekologické oddělení sám pan profesor Grandi, primář z ortopedie. Jděte pořád rovně za rentgenem doleva. Za rentgenem doleva, ano, moc krát děkuji. A naschledanou, slečno. Naschledanou. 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 Och, tady je, pane profesore! Zmizte! Nevidíte, že to není pan profesor? Nevidíte, že je to nebohý mrzák? Pojďte, Zlato, pojďte, odvedu vás do vašeho pokoje. Ne, sestro, ne. Pojďte, nebojte se. Sestru, půjdeme do vašeho pokoje. Odvedu vás ale na oddělení. Ale ne, já jsem tady kvůli dceři. Ale nech to stane. Já nikam nebudu. Prosím vás, nechte mě zbět. Slyšíte, já nikam na oddělení. Já, puste mě. Pojďte, drahý. Bože, odpustí kovy. Drahý. Promiňte, sestro. Sestro, prosím vás, sestřičku. Halo, kde je sestra? Vy máte ale štěstí. Všichni na tomhle oddělení máte štěstí. Dohlížejí na vás naši nejlepší lékaři za pomocí těch nejdůmyslnějších přístrojů. Jde o nejnovější vynálezy v oblasti techniky. Ničeho se nebojte, hodně úspěchů. Promiňte, mohli byste mi říct na otázku. Je na vizitě. Prosím. Děkuju. Promiňte, poraďte mi, prosím, kde je teď vizita? Pěkně, prosím. Na to se ptáte mě? No, ovšem. Ne, pardon, ale vy nenáležíte k personálu? Já? Co vás to napadlo? Já mám pizzerii v ulici Dala Skrofa. Přišel jsem navštívit svýho tatička, který na tom děsně špatně. Sestro, prosím vás, nechte mě, nechte mě! Postřešený! Vy musíte to tak rozumět, nechte mě, puste mě! To se mnou není legrace! Nechte mě! Vy svatá kozo, nechte mě! Ach, zlato! Já oceňuji vaše dobré úmysly, ale musím vás upozornit, že nechte mě, pokoj! Dělení! Nechte mě! Já vás tam... Puste mě! Ne! Jistě. Jste si jistá? Jistě, pane profesore. Jistě, otázka času. Je to jediná cesta. Jistě bude lepší. Promiňte. Možné.
Když pane profesore, inženýr Grandi, Mahatma Grandi, Mahatma. Prosím? Co má tohle znamenat? To je 50 tisíc lidí. Co si to dovolujete? Hned to jde pryč. Promiňte, ale nevěděl jsem... No a co chcete? Já jsem tu na neštěstí kvůli přerušení těhotenství. Hm? Ne, to není pro mě, to je pro moji opičku, pro moji dcerušku, opičku. Nikdy, vyloučeno. Promiňte, pane profesore, ale v dnešní době se podařilo prosadit zákon. Já jsem věřící katolik ze zásady odpůrce potratu a především jsem ortoped. To znamená, že se neorientují v problematice. Jistě, ale bylo mi řečeno, že profesor Mahatma a Mahatma Grandi zastupuje gynekolog. No ano, dělám, co je v mých silách, ale mám vysoké procento nepříznivých průběhů léčby. Cože? A můj milý pane, prokažte mi laskavost. Počkejte, až se vrátí pan primář, pan profesor Marini, ano? A co si máme mezi tím počít? A mezi tím si tu zajistíte lůžko. A kolik času je třeba, než to dokáže? Když to bude hladce, 2 roky. Co? 2 roky? Pro boha, Mahatma Grandi? Ale těhotenství už nastalo, trvá 9 měsíců. Ano? Promiňte, vy to nevíte? Už jsem vám říkal, že jsem ortoped. Ano, ale... 9 měsíců? 9. Takže ten případ je dost naléhavý. To je to. Můžete postrat 2 miliony. Já se podívám hned. Tak si je připravte. Promiňte, pane profesore, všetečnou otázečku, ale sám jste jaksi předtím jste těch 50 tisíc. Protože to bylo 50 tisíc. No. Drahý pane, za koho mě máte? Za nějakého poskoka? Tady. To ne! Netknu se jich. Všichni tady jsou svědky. Přivěděje se střed. A tak. Ahoj, bro. Sestřičko, dejte mu ten jednoužák. Pokojem, ve kterém Fantoci přenocoval, aby držel místo pro svoji dceru, ovšem nebyl onen zmíněný jednolůžkový. Bílým setmělý operační sál profesora Gambriniho Loredana, řečeného Jack Rozparovač. Co se stalo, sestřičko? Co se děje? Ležte klidně, nehýbejte se. Podívejte, to musí být omyl. Já jsem tu kvůli své dceři. My víme lépe, proč jste tady. Ticho. Ale co mi chcete udělat? Ne, přestaňte s tím, já jsem hrozně choulostivý, na mě chýř. Výborně, bravo. Bravo. Skalpelek? Cože, skalpel? Budete mě řezat? Co mu máme operovat? Já nemám zdání. Kartu. Pane profesore, já tu vůbec nemám kartu. Pane profesore, jeho karta v kartotéce není. Ne? Není tam karta? Není tam. Ale mám dojem, že jsem zaslechl, že by se mu mělo asi amputovat něco, co končí na eno. Eno? Eno? Rameno. Amputujeme rameno. Proboha, rameno? Rameno. Výborně. Pilu. Výtečně. Ovšem mohlo by to být taky koleno. Koleno? Připravím rameno, koleno. Kdo ví, proč jste to vezmu obě? Obě dvě. Pane profesore, u sanitáku jsem slyšela, že se jedná o něco, co končí spíše na nik a ne na eno. No vážení, takže to klidně může být neprůchodný vrátník, vyrknutý kotník, zmožděný hrudník, břicho jak cedník. Ticho! Promiňte. Počkejte, pane profesore. Ano, tady je. Je to karta. Karta? Karta. Šarpa, moje milá. Pojď sem, nebraň se mi ty moje šikulko. Karta. Okamžik. Ucítil jsem na chvíli takovou nevolnost, nevím. Karta patřila jistému Vicenzovi Bacellarimu, zvanému Frufru, známému travestitovi, který se rozhodl uskutečnit svůj sen, to jest stát se ženou do všech důsledků. Ale kde je? To je tou zimou. Není to ženská? A tadyhle je. Nůžky číslo 1. Račte, prosím. A dejte mi lupu. Aby pranýřoval onu tragickou chybu a dostal nazpět to, co mu bylo omylem odstraněno, zaslal Fantoci žádost samotnému prezidentu republiky. Teprve díky této intervenci mu byl jeho vlastní převzácný nástroj potěšení, který již byl mezitím připraven k transplantaci, co by maliček levé nohy pro jistého truhláře z Valdi Souza opět připevněn. Když byl Fantoci zase pohromadě, Marie Angelino těhotenství se už chýlilo ke konci. A tady máme ono už do kope. Do kope? Koho kdo kope? Za koho?
Za koho kope? On už vážně kope. Kope, to chci taky slyšet. Kope, to tedy kope, kope. Ano. Dva dny na to přišly bolesti. Už jsou tady, slyšíte je? Už jdu jim naproti. Tamhle, tamhle za rohem, chytneme je. Tady, tady, sem, tady. Fantoci byl nucen odvést posádku záchranky do nemocnice. Už je tu. No jo. Rozkošný chlapeček, že pane? Rozkošný, rozkošný. Jaký pan Rossi? Vy nejste pan Rossi? Ne, já se jmenuji Fantoc. Ach, to mě mrzí. Ale co pan Rossi? Kde pak je pan Rossi? To se stává. Teď je řada na vás, že? Nebojte se ničeho. Ne. Neb porod. Pane Fantoci, porod je záležitost přirozená. Ano. Narodit se je krásné. Je báječné. Je vzrušující. No jo, ruko. Jaké to dítě asi bude? Nádherné. Hmm. Vzpomínáš si, jak hezoučká byla Marie Angela, když se narodila? Rychle, rychle, doktor, pane Dunlop. No, pane doktore, co tak najednou? Už je tady. Ano, my dva. Pino, kdo je to? Na našeho nového dědečka. Vy. Pokračování rodu, že? Pane učitelí, ještě jste nám vůbec nepověděli, jestli je to holčička nebo chlapeček. No, tak to tedy, tohle je to, doktoři to ještě nerozhodli. Víte, jak to chodí. Ne. A je vám podobný? To ne, nepodobá se mi nejmenší. No, tak nám aspoň řekněte, jak vypadá, no, popište nám ho. Takže ono... Novorozeně? Novorozeně začíná napřed nosem. Nosem? Jak to nosem? Ne, to není nos, to je zadní část těla. On má nos vzadu? Ano, protože se může otočit. Otočit. A má taky... Ano. A co, tváře? Ne, dělá... Tak je to tedy pták. Ne, je jako... Jako trumpeta, hraje na trumpetu. Ne. Poslyšte, pane účetní, nemáte u sebe jeho fotografii? Je to trombon nebo horna? No, ne, víte, on má takové to... No, ukažte nám, ať to vidíme. Je to jen taková... Momentka, ukažte mi, pořádně, promiňte, takhle, tam to otočte. Počkejte, nepamatuju se, říkal jsem, že by se to mělo odznačit. Ne, možná úplně... To patří, takhle... Co to tu vyvádíte? Co je to za shromáždění? No, prohlížíme si právě fotografii. Ukažte. Účetní Fonelli, velký příznivec lehké atletiky, který byl jako mladík neúspěšným běžcem na 400 metrů, se po 20 let marně snaží uspořádat podnikové klání ve svém oblíbeném sportu. Každý sportovec je vítán, aby si změřil síly, sáhl na dno, zápis je stále otevřený, je tu velká soutěž. Promiňte, pane účetní Fonelli. Ano, prosím. Rozhodli jsme se zapsat si všichni na stejnou disciplínu. Znamenitě, jako válkovní válem. Jděte si na stadion čučet na to vaše pitomé honění za míčem. Nemáte ponětí o kráse. Lehká atletika, to je královna sportu. Fonelli!
Co se děje? Někdo se sebou uhrál. Je to bezohlednost. Ne. Sousedo, to je určitě to vaše auto. To vypněte. Prosíme vás. Sousedo, to bude asi alarm v bytě. Přikazujte se zhora. Ještě se zhora. Šakrové! Leč běda, nebyl to alarm. Byl to nářek plodu Marie Angelina Lula. Projevoval se takto při každém úplníku. Jeho blízcí, kteří to již věděli, se na to předem prozíravě připravili. Takže neslyšeli ani zvonění telefonu. Volal kolega Filini. Celou noc se snažil Fantoci mu předat tu nejstrašnější ze všech strašných zpráv. Díky sérii špionáží, hoře udání, projevům náklonosti k mafii sicilské, ruské i čínské, dík členství ve třech stranách a čtyřnásobnému předplatnému křesťanské rodiny, byl mírumilovný a skromný účetní Fonelli nečekaně jmenován doživotním personálním ředitelem a přijal služební přezdívku Kobram II. Pozoruji s radostí, drazí podřízení, že konečně všichni souhlasíte se svým Fonellim, že amatérský sport je krásný, že je fyzickou i psychickou nutností jej pěstovat a že má pravdu markýz Coubertin, jenž tvrdí, že atletika je královnou sportu. Fonelli! Královna sportu! Navrhuji hodhovým válem, jdeme na to, jak se z toho vyvodil šašku, hraje si na pana ředitele, co? Cože? Prohlašuji první podnikové hry za zahájené. Pamatujte si, není důležité se jich zúčastnit, ale vyhrát. Družstvu, které se umístí jako první, nebudou ovšem poskytnuty ani ceny, ani hymny, ani pocty, ani poháry. Na rozdíl od členů onoho družstva, které se umístí jako poslední v klasifikaci. Ti budou přeloženi do naší dceřiné společnosti v Sasostritu, Uhelných dolů, a zde budou zaměstnáni, co by tažní mezci. Atleti, do boje! Začalo se přebory v běhu na 100 metrů. Snaž se, Kalbony, aspoň jeden pod... Kalbony, do toho! Odpoví, Fraďochu, neruš mě při soustředění. Co se vám udělá, maminko moje? Připravit ke startu! Pozor! Skok do výšky. Na start nastupuje účetní Fantoci z kanceláře Pohrov. Připraví se geometr Filini.
Blbneš, vole, trháš konvalinky. Počkejte, s dovolením, s dovolením. Výsledky poskoku do výšky. Kancelář úplatků 7 bodů, kancelář udání 6 bodů, zpráva 2, kancelář pohrom 0. A svá místa připravit! Skok Otyč. Na start účetní pan Toci, geometr Filíny z kanceláře pohrom a doktor Paterno z administrativy. Co to tam děláte? Promiňte, tohle snad má být skok na bydlko, ne? Tohle je skok Otyče, pojďte dolů. No, to je škoda, takže pouhý skok na bydlo neplatí, neplatí, dobře, dobře. Na start se připraví geometr Filíny. Po 27. neplatném startu spáchal starter Di Tommaso sebevraždu. Fantozzi byl nucen zastoupit zesnulého a zaujmout jeho místo. Připravit! Běžte! Platný start! A pak v úseku vrhu koulí... Nebojte se toho startu. Já jdu. Pojďte rozmáknout se a hop, je to hračka. Pusťte se do toho správně a teď ti mrzkněte. A je moje. To je moje, já jsem si zkal zvoj. Dejte se mi hračka. Mně se to dobře. Běh na 3000 metrů překážek. No tak tiše. Hodně. Vyklačte se mi z prostěku, to je... Vydám lochty, pracuj s tělem. Pojďte, co děláš? S tělem pracuj, ne? Já jsem první. Já jsem první. Běžím. Počkej. A pan Toci se jej neúspěšně snažil změnit v závod na 50 metrů kraul. A rovněž v sektoru žen nebylo dosahováno příznivých výsledků. Ve jménu otce i syna, počkejte okamžiček, já ještě nejsem připravený, musím se koncentrovat. Počkejte, tak. Světový rekord. Hej, musíte startovat! Kdo musí startovat? Běžte. Jo, běžím! Jste si, že to vítají vzduchem nebezpečné předměty? Já si ničeho nevšiml, pane účetní fantoci. Budu doma! Pane... Závod v hodu kladivem. Na startu je připraven atlet fantoci. Ne? Tohle ne? Aha, dobře, tak tohle. Jo, to je tíha. Nešlo by to tímhle tím? Ne. A jak to máme? První hod Fantoci. Druhý hod Fantociho. Třetí hod Fantociho. Platný hod. A nyní celkové hodnocení před závěrečnou štafetou. Kancelář úplatků 16 bodů, kancelář udání 14, kancelář zprávy 7, kancelář pohrom 0.
Aby nezůstali na nule a nebyli přeloženi do Sasostritu, do uhelných dolů, vynalezl Fellini způsob, jak zvítězit alespoň v posledním závodu ve štafetě na 4x100 metrů, který měl hodnotu 20 bodů. V podstatě se jednalo o donucovací prostředek, kterým mělo být dosaženo rychlejšího běhu. Na záchodech stadionu se rozpoutalo bouřlivé losování, jež mělo rozhodnout o posledním členovi štafety. Kdo se stal vítězem? Kdo byl ten šťastlivec? Fantoci. Lej ti smraďochu, makej! Sláva, teď vás vítězil. A přesto všechno nadešly volby, samozřejmě předčasné. Fantoci, který bral svoji občanskou povinnost velice vážně, propadl jako obvykle nejistotě, nerozhodnosti a strachu, že se opět dopustí chyby. Chystal se tedy přečíst veškerý dostupný tisk od extrémní pravice po extrémní levici. Pane, už vám chybí jenom sardinské zemědělství. No tak mi je dejte. Dělá to 50 tisíc. Tu máte, drobné si nechte. Pak máte, oznámil, že je nemocný a zavřel se doma před televizní obrazovkou. Ugo. No, co bys chtěl? Nechtěl bys svačinu? Ne, nechtěl, nevidí, že mám moc práce. Ale už si 2 dny nevzal do úst. Pino, dobře poslouchej. Jestli šlápnu vedle tentokrát, znamená to, že nebudeme mít co do huby 10 let. Takže ven, zmizte, běžte. Dobře. Počkej, udělej mě pořádně silný kafe. Od rána až do hluboké noci nevynechal ani jednu politickou tribunu, jediný volební meeting, jedinou debatu ve čtyřech, ani jediný ping-pong, jediný kulatý stůl. Sledoval je na všech existujících státních i privátních kanálech a na všech 3 domácích televizorech. Zahrnován množstvím informací a vzájemně protichůdnými kampaněmi, propadl se do naprostého tranzu a brzy začal trpět audiovizuálními halucinacemi. Pustěte se se mnou, soudruhu Fantoci, a bude to jedinečná a účinná demonstrace proti všem podvodníkům z vládních stran. To je velká myšlenka. Předseda a poslední blbec ze stranické základny, což si ty, budou společně držet hlado. Já, jenž budu pít ode dneška jen kapučína a ty, jenž je zaplatíš. No, vy jste profesionál, vy jste zvyklý hladovět. Já, Fantoci, jak je patrné, nejsem historicky předurčen k dalšímu půstu. Ale pro tentokrát souhlasím se ctěným panelou, že jste to vy, kdo je historicky předurčen k omezení, drahý Fantoci, k omezení spotřeby. A ještě to nestačí? Málo, dejte si přidělat další 4 nebo 5 dírek do opasku a já se mezi tím odeberu do své vily nad Florencí a připravím si kotletu s bramburkami. Žádám váš hlas, milí Fantoci, pro stranu stále větší většiny. V první řadě v zájmu vašeho duševního zdraví. Jistě, jistě. Dnes, po skoro 40 letech užívání a nadužívání křesťanské demokracie, jste si na ní vypěstoval drogovou závislost. To je pravda. Co si počnete bez blahoslaveného senátora Fanfányho, ochránce vašeho krbu? Co si počnu? Bez nejsvětějšího Mariana Rumora a bez ctihodného Roňonyho dlouholetého ministra vnitra. Tak proto máme ministerstvo vnitra. Nebo se dostaví abstinenční příznaky, patrně smrtelné. Smrtelné. Nevěř mu, soudruho Fantoci. Čest práci. Jsi klasický vykořisťovaný, jsi prototypem vykořisťovaných. Nuže musíš se změnit. Jak? Co třeba účast? Musíš zvednout hlavu, musíš změnit vykořisťovat. Hele, neblbně. Už si je vyzkoušel všechny, proto tě žádám, aby zkusil i nás. Ujišťuji tě, že nezůstáváme ničem. Takže vy taky, jo? Podívejte, účetní Fantoci, dobrý den, jestliže vy posílíte naši stranu, já vám na oplátku slíbím, že vyřeším otázku důchodu. Děkuji, mnohokrát děkuji. Za co mi děkujete? Já mluvím o svém důchodu, a ne o vašem. Mám už určitý věk, také se musím postarat o matku. No, promiňte, ale ta vaše matka, víte, snad mi ji nehodíte na krk. Ne, Fantoci. Jaké ne, ne, vím, jak maminka to chodí. Maminka je nedotknutelná. Podívejte se mi do očí. Ne. Nedívejte se tak na mě. Pokud budete tak laskav a poskytnete mi svoji adresu, pošlu za vámi několik svých přátel, který mohu téměř důvěřovat, aby vás zdvořile poctili pěknou kolekcí ricinového oleje, který vám osvětlí ideje našeho volebního programu. Neodložíme to na jin. Co si myslím o Fantoci, budu mluvit jako žena a řeknu rovnou, že mi připadá odpudivý jako ropucha. Ale, takže vám tak? My se velmi obáváme tohoto podzimu a zimy tím spíše. Co se s tím dá dělat, drahý Fantoci?
jestli se ptáte mě... My jsme se Slámu a Karnýtym neodvratně rozhodli bojovat až do krajnosti za to, abychom byli všichni tři pozváni na Anělyho nádhernou jachtu a mohli se plavit po Středozemním moři nebo plout na Sejšely. Mě sebou nevezmete? Co ti mám říct, soudruhu Fantoci? Největším problémem je stabilita. Myslel jsem, že to je budeš hlasovat pro mě, slibuji, že se stabilně a nastálo usadím v budově paláce Kiji a nedostane mě odsud ani soustředěná kanonáda. Promiňte, duče, vaše ctihodnosti, když dosáhnete kýžené stability, jaké výhody z toho budu mít já? Všechny tyhle strany, nejdražší Fantoci, neustále slibují zlepšení v oblasti ekonomiky, které nikdy nenastalo a nikdy nenastane. Tak je to. Nikdy? My vás nechceme zklamat, nejdražší příteli, proto vám tentokrát slibujeme, či spíše hodláme zajistit čtvrtletní progresivní zhoršování všech ukazatelů. Promiňte, sire, ale jak si i minule jste mi sliboval a... Moje sliby, jak víte, byly vždycky tak trochu sliby námořníka. Aha, to je pravda, já taky pokaždý na všechno skočím. Dobře. Promiňte, poslechnu si na chvilku rádio. Kamaráta Fantoci! To jste vy? To je neboštík Duče. Odkud to mluví? Vy žijete? Rozhodni se pro KD, Fantoci. Pro vol mě, Fantoci. Fantoci mě. Ne nás. Překřížené meče. Vol Sokola. A kladě vorobu. Hlasuj pro mě. Vol Břečťan, Fantoci. Vol nás. Nás vol. Vol nás. Nás vol. Vol. Zahrnován množstvím protimluvů a vzájemně protichudných kampaní, Fantoci pomalu dozrál k vlastnímu vytříbenému politickému rozhodnutí. Dobrý den. Dobrý den. Tady to máme. Volební průkazy, prosím, zde. Promiňte, průkaz, dej mi svůj řidičský průkaz. Průkaz, tak, Fantoci. Fantoci. Kabina jedna. Kabina jedna. Kabina dvě. Kabina jedna. Kabina tři. Kabina jedna. Běž. Já jdu sem, jo? Já jdu do jedničky. Prosím. Tady. Děkuji. Děkuji. Prosím tudy. Odvolili Fantuciovi. Ale... Promiňte. Ale prosím. Obsazeno. No. Co tam děláte tak dlouho? Volím. No, tak dobře. V horkých dnech nastávajícího léta nadešel konečně i pro Fantociho den klidu a míru. Ne. Celý poloostrov je zasažen sérií požárů obrovských rozměrů. Nezbyla kapka čaje, chci si pořádně zaplavat. Je studený? Moc ne. Co to zase pleteš? Svetříček, vidíš, ne? To je pro něho, to je pro... No jo, to jsou jeho... Kolik jich je? Že je sladký. Tak, posvěš pinu. Půjdu si teď zaplavat a jestli chytím nějakou rybu, tak ty ji pak... Viděla jsi to? Jak si roztomile hraje všema svýma ručíkama. Houkni se na to. Dělá dolíček. Dávejte pozor, ať si je nezaplete. Tak už nezlob, poslechni maminku, buď hodný. Tak dost. Přestaň. Necháš toho? Zaplavu si kousek dál.
českém znění účinkovali Stanislav Fischer, Petr Štěpánek, Daniel Rose, Eva Spoustová, Radka Fidlerová, Jiří Brudr, Vladimír Čech, Dalimil Klapka, Bohumil Klepl, Petr Němec, Jana Andresíková a další. Překlad Ivana Velichová, zvuk Filip Maňhal, produkce Eliška Výsková, asistent režie Petr Němec, dialogy a režie Olga Valo. Pro Vapet Production vyrobilo studio Grant 1999.